By to bylo takový, tak vteřinka. Právě Juli, lehni. Uklidni nervy. Jo, dobře! Já si dělám na pamlsek a pak to dáme do makety k tobě a si nějak pořeším, když tak. Urino. To je krásný! To sok mi ty. Přestaň kradit. Sedni. Výborně. Sedni. Sedni. Seď. To je možná. Jo, to je ono! No to je super! Paráda, kočka, to je ona! To je ona, Uria! Uria! Nešeš! Sedni! Přestaň. Já jsem přemýšlela zkusit udělat jako nějakou prohlídku, ale jak začít? Když je trošku unavená, že bych jí... Ten si tak stoupně, ji zkusím posadit, možná položit, pak posadit a přijdeš ke mně a dáš ji. Takže ji kolik jakoby nerozenčíme. Sedni, výborná. Sedni, lehni. Lehni. Seď, ke mně. Sedni. Na to pojď ke mně. Seď. To stačí teď. Sedni. Hop. Jo, to je dobře. Super, víte, já jsem toho tady. Jo, bylo rozumný. Tohle byl úspěch už. Dobře, ne, lehni, pust. Ještě jednou? Pochopila jsi to, ano. Ještě jednou? Hele, zkusíme, no. Jak hadit, seď. Výborně. Seď. Lehni. Výborně. Lehni. Sedni. Výborně. Přestupte, sedni. Seď. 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 Pust. Seď. Sedni. Takže musíme řešit spíš jakoby pohyby figuranta a ona v klidu. A ono. Lehni. Seď. Ty zlomím ty záda, je dobře. Seď. Lehni. Lehni. A teď lehni, fuj, teď uděláme srandu. Já ji přepnu na kšíry, teď ji vyburcuju a uděláš třeba probíhačku a odnese si. Jo, je to je super! Super, drž!
je super.